Zastav se na chvíli. Co to říkáš? Na co myslíš? Co z tebe vychází? To je to, co budeš žít. Za moment. Zítra. Potom. To je to, co tvoříš. Nejsi jenom bezbranný pozorovatel toho, co se zdá, že se děje. Jsi toho všeho tvůrcem. Tím, co říkáš. Tím, co si o tom myslíš. Všechno. To vychází z tebe. Opravdu tohle, co si myslíš a tvrdíš a říkáš, je realita, kterou chceš tvořit? Tak jo? Jestli ano, tak super. Ale jestli ne, tak ten příběh můžeš změnit. Začneš prostě vyprávět něco jiného. Zastavíš se. A začne z tebe vycházet něco jiného. Protože všechno vychází z tebe. Všechno, co říkáš a tvrdíš. Takovýhle je svět. Takovýhle jsou lidi. Taková je ona, takový je on. Taková jsem já. Ano. Bůh, vesmír, je nejedno, jak to nazveš, zná jenom jedno slovo. Ano. Ty jsi ten, co to vybírá. Ano, tak to je.